Jedním z nejlepších telefonů střední třídy je OnePlus Nord 3 s uživatelským zážitkem skoro na úrovni vlajkových telefonů. Procesorem je výkonný MediaTek Dimensity 9000, díky kterému je telefon plynulý. Velkým plusem je rychlé 80W nabíjení, které nabije baterii z 5000 mAh za půl hodiny, na druhou stranu zde chybí bezdrátové nabíjení. Potěší velmi dobrá haptická odezva nebo hlasitě hrající stereo reproduktory. Velkou chloubou Nordu 3 je hlavní fotoaparát, který podává nadstandardní výsledky při focení, ovšem při natáčení podává nadstandardní výsledky pouze selfie kamera. Výhodou je zde i displej, který je velmi responsivní a má velmi tenké rámečky. Bonusem je přepínač tichého režimu na boku nebo třeba užitečný IR senzor, který promění telefon v ovladač. K dispozici je velkorysých 16 GB RAM a 256 GB úložiště nebo 8/128 GB. Samozřejmě se zde najde pár nedostatků, jako třeba ultraširokouhlý senzor s pouze 8 megapixely, ale v těch nejdůležitějších věcech OnePlus exceluje. Motorola krutě zlevnila model E40 a teď jde koupit pod 8000 korun. Za tu cenu je výjimečný voděodolností IP68 nebo třeba zaobleným displejem. Na druhou stranu má oproti Nordu 3 horší rozlišení, horší procesor a fotoaparát. Ten má 2 kvalitní senzory a žádný zbytečný. Hlavní senzor má 50 megapixelů a optickou stabilizaci. Ultraširokouhlý má pak nadprůměrných 13 megapixelů oproti běžným 8. Selfie kamera má 32 megapixelů. Překvapí možností natáčet ve 4K stejně jako hlavní foťák. Procesorem je MediaTek Dimensity 8020, který sice neoslní, ale nabízí dostatek výkonu pro běžného uživatele. Motorola poté zaujme pokrytím zad telefonu zajímavým materiálem připomínající kůži a rám je vyroben z hliníku, což dodává prémiovější pocit. Je navíc příjemně lehká a tenká. Nechybí rychlé 68W nabíjení a 15W bezdrátové jako bonus. Jako bonus by se dalo považovat i 258 GB úložiště v základu. Dej odběr.